Moje jméno je Ondřej Caletka, pracuji ve združení, které se jmenuje RIPE NCC. To NCC je docela důležité, lidi na to zapomínají, uh, protože NCC je sekretariát pro komunitu, která se jmenuje RIPE bez NCC. A jednu z věcí, které ten, ten sekretariát pro tu komunitu RIPE dělá, je, že pořádá jí setkání. Ta setkání se jmenuje RIPE Meeting bez NCC, opět. Uh, a v, v této přednášce... Bych vám, chtěl, bych vám chtěl představit, jakým způsobem vlastně my tuhle tu konferenci zajišťujeme a vybral jsem jenom takové jako zajímavé věci, které jsem řešil a které si myslím, že můžou být zajímavé i pro vás, protože asi málo kdo z vás vozí wi síť po Evropě, ale pravděpodobně každý z vás konfiguruje Linuxové routery nebo něco takového a možná na, řešíte stejné problémy, jako jsme řešili my. Takže, neřídím na začátku, co je to ten Ripe Meeting. Ripe Meeting je setkání, jako zhruba tady ten CS0, akorát trvá týden, je dvakrát ročně a je někde v Evropě většinou, uh, v tom našem regionu a přijde tam zhruba 600 lidí. Uh, ta příští je v Krakově 20. 24. května tohoto roku, všichni jste zváni. Uh, Předevčírem nebo včera, myslím, že se otevřela registrace, takže už se můžete i zaregistrovat a už si můžete i zabukovat hotel. Uh, a protože tuhle akci děláme pravidelně, tak si na to uh, došli jsme k závěru, že nejlepší bude přinést si vlastní síť, takže, si, takže jsme si nechali přidělit a můžu vám předem říct, že není to vůbec jednoduché, když Ripe NCC jakožto registr IP adres a čísel autonomních systémů chce sám pro sebe nějaké IP adresy a autonomní systémy. Je na to poměrně složitý proces, který zahrnuje představenstvo. Takže, ale nicméně to se už stalo před mnoha, mnoha lety a díky tomu máme k dispozici lomeno 21, takže pokud dobře počítám, tak to je 8000 IP adres uh, a máme k dispozici, máme k dispozici uh, 48 PI odre, uh, rozsah pro, pro, uh, pro IPv6 a máme k dispozici vlastní autonomní systém 2121, /21, uh, který, který vlastně sebou nosíme. No a Hned začnu prvním problémem, který nám ty lidi často jako reportovali a který často řešili, a to je problém s geolokací. Lidi přijdou na live meeting a najednou zjistí, že jejich telefon říká, že jsou někde úplně jinde. Já jsem tady vyhrabal ze své historie polohy Google, že jsem stihnul během jedné hodiny cestovat mezi Atenami, a Amsterdamem a Varšavou, když jsem ve skutečnosti byl ve Varšavě. Vlastně existují dvě různé, dvě různé typy geolokací, které se používají. Ta řekněme, méně častá, protože je vázaná na nějaký hardware, tak je ta založená na BSSID, tedy MAC adrese access pointu, ke kterému jste připojený přes Wi-Fi. A tam je prostě taková ta milná představa, že prostě ty AP se ne nehýbají, že prostě když jste připojení k té dané MAC adrese AP, tak pokud ta adresa je někde zaměřená, tak vlastně i podle té adresy můžete odhadnout, kde asi jste. No a tahle ta premisa zřejmě způsobila tyhle ty hrozné skoky, protože samozřejmě ty APčka byly zaměřeny nejdřív v Amsterdamu, pak v Aténách a pak ve Varšavě a teď prostě jako, jak jste chodili od jednoho k druhému, tak se vám ten, ta poloha stěho, stěhovala. Uh, uh, ano, uvádím na pravou míru, dobře, 2048 adres, není to nějak málo? Dobře, snad jo. Uh, je to pořád víc, než kolik uh, běžně dneska dostane LIR, který se zaregistruje a počká víc než jeden rok, uh, dostane 256 Uh, no, v každém případě, tyhle problémy s tou uh, geolokací podle MAC adres Wi-Fi se nějakým způsobem při nejmenším na Google opravili sami. Respektive sami asi ne, ale někdo to udělal, protože poslední záznam, kde ta poloha takhle dala, byla v roce 2014. Od té doby, to znamená už 10 let, Tohle víceméně funguje. Co je pořád problém, je ta druhá geolokace, která je založená na IP adrese. A tohle je mnohem častější a v zásadě ten hlavní use case, pro kterému se to používá, je, aby se vám relevantní reklamy. A protože všechno je z reklam, tak prostě tohle je strašně důležitý, důležitá věc, aby fungovala. A problém na to je, že prostě tohle jsou seznamy, které si, které si udržují soukromé společnosti sami a těch, těch seznamů je poměrně velké množství. Uh, takže co my děláme a jak jsme vlastně se domluvili? Prvně jsme se domluvili s Googlem a založili jsme nějaký soubor, který se jmenuje google.csv, který publikujeme na svém webu. A v tom Google je napsáno vždycky, které adresní rozsahy a na které místě jsou připojeny. No a tohle bylo tak populární, že nakonec se z toho stal standard 8805 RFCčko. Takže dneska každý může publikovat svoje geofídy jako textové soubory CSV, kde je vždycky prefix a poloha. A dokonce existuje nové RFC 9092, které říká, že když už tenhle ten geofit máte, tak ho můžete slyšet do Who je z databáze a každý ho se tam může najít. Ale moje aktuální zkušenost je, že to tam nikdo nehledá. Takže vy stejně musíte za těmi providery jít a všem jim říct, tady máme geofit, přeštěte si ho, sledujte ho. Máme v tuto chvíli seznam sedmi providerů, které před každým meetingem vždycky oslovíme, respektive zkontrolujeme, pět z nich už je schopný ten náš geofit konzumovat, takže není potřeba žádná další akce, ale dva to neumí a pořád každému, každý půl rok jim napíšeme e-mail a řekneme, teď naše síť bude v Polsku, prosím, můžete upravit svoje databáze, abyste to hlásili v Polsku. A pak stejně přijde někdo, třeba někdo z nejmenovaného peeringového pražského centra a řekne, že jim nefunguje VPN omezená na GeoIP a já se z nich snažím dostat, kterého providera používají, abychom jim to taky napsali a zatím jsme to. Uh, Zatím jsme to, zatím jsme to uh, ne, uh, nezjistili. Uh, zní, jestli se ten geofit jmenuje pořád google.csv. Ano, jmenuje. Uh, dá se to najít v ho za databázi. Je to velice jednoduché, nebudeme ho měnit, není potřeba přejmenovávat soubor. Uh, tak. Čas nám kvapí, takže pojďme dál. Tady mám pár obrázků, jak ta fyzická infrastruktura vypadá a z čeho se vlastně skládá. Uh, kdybyste chtěli vidět víc obrázků, tak každý Ripe Meeting v pátek má něco, čemu se říká Technical Report a tam jsou vždycky aktuální obrázky z toho daného, co jsme řešili ten daný týden. Tohle je tak nějak jako obecně, takže tipné je, že ta celá sítě udělaná tak, aby byla pokud možno přenosná a by byla možno univerzální, takže vlastně to celé jádro sítě jsou dva e, fyzické stroje, které jsou normální PC, na kterých běží normální VMware. Jsou to tyhle ty dvě krabičky nahoře, jsou to velice sympatické krabičky od, e, od Supermicra, které vypadají velikostně jako Mac Mini, takže jako taková věc, kterou strčíte do tašky, ale má to 128 nebo 256 GB RAMky a 1 TB SSD a 12 jader, takže to něco jako upočítá a 10 gigovou síťovku. No a na nich dohromady běží nějaký 25 VM, ve kterým je celá ta síť virtualizovaná, všechny ty routery, firewally, DHCP, servery a tak. Uh, no a zbytek už jsou v podstatě jenom L2 zařízení, takže máme takové jako pěkné switche od Janipru, které mají 48 portů, uh, to je tady vlastně tenhle, 48 portů gigových SPO, e a nějaké čtyři desítkové porty. Uh, ty se používají jako v místech, kde jsou kde jsou dobře udělaná strukturovaná kabeláž, která končí, řekněme, v několika málo místech a jsou ty zásuky funkční, takže pak se jako tady tyhle ty kabely vlevo, to jsou jednotlivá AP, napíchaná přímo do toho switche, pak je to jednoduché. Občas to taková situace není, někdy to je tak špatné, že se musí tahat kabely po zemi a lepit páskou na zem. A pak je potřeba hodně malých switchů, tak na to máme tyhle ty switche od Zixelu. Taky moc pěkné a jako cenově výhodné zařízení. Má to 8 portů po E+, dvě SFPčka, umítové lany. Jediný problém je, že se to konfiguruje přes webové rozhraní, což je dost jako, jako, otrava. No a jako takový core switch v té, v té síti používáme tady ten velice známý Microtik, což je prostě desetigigový čtyřportový switch, který stojí méně než 200 eur, takže to je prostě jako... Já máme dva, krásně nám to stačí na to, abychom měli aspoň tu páteř desetigigovou, byť to není úplně nezbytné, protože ten provoz, který tam máme, jde maximálně do nějakých, do nějakých 800-900 megabitů v té špičce. No. Jak jsme říkali, vozíme toho celkem dost. Tohle je obrázek ze skladiště, když to vidíte všechno otevřené, tak všechny ty bedny se postupně naloží do kamionu, přivezou vždycky na to místo. Máme spoustu prodlužovaček, spoustu kabelů, ty kabely jsou barevně oddělené podle délek, takže víte, že červený kabel má 2 metry a černý kabel má 5 metrů a tak, to je docela praktické. A hlavně víte, že vždycky ty barevné kabely si máte vzít s sebou, protože občas se stane, že se to smíchá s kabely, které tam mají být a většinou ty kabely cizí nejsou barevné, takže to je docela, je docela jako šikovné. No a když bylo třeba covid, tak jsme testovali, jestli teda po tom covidu to všechno funguje, tak jsme takhle zapojili všechny AP, tak to je taková hezká fotka, jako kdybyste chtěli jako víc wi tak tohle je asi nejvíc wi co můžete mít. no, takhle vypadá topologie v nějaké takové komplexnější prostředí, kde těch, kde těch, sítí je, kde těch jako místností je fakt hodně a jich mezi nima daleko. Takže tady každá krabička je jeden switch, a tady vidíte nějaké propoje, já to nebudu o tom mluvit, protože můžete si to najít a podívat, není to jako zas až tak zajímavé, prostě se všechno propojí dohromady pomocí transportů, jako není tam žádná, žádná jako věda zatím není. Co se mi na té síti líbí, je, že to vlastně celá běží na open source, takže routery běží na birdu, firewall používá NFTables, DNS resolver používá Knot resolver a load balance před ním je LFD, o něm se tady taky mluvilo. DHCP servery běží na KEA, v ISC. Na 6.4 používáme Joule, což je ta kernelová implementace v Linuxu pro na 6.4. No a sbíráme nějaké statistiky, abychom ukazovali grafy pomocí CollectD, InfluxDB a Grafana. No a celé, a to víceméně je deployované pomocí Ansible. Tak uh, Vypadá to jednoduše a nakonec ono těch sítí, které tam jsou, tak jich je docela hodně, takže tady vidíte, tady vidíte vlastně sedm sítí. Ta hlavní se jmenuje Public a poslední rok a půl ji provozujeme v režimu IPv6 mostly, to znamená, že je tam dual stack, ale drtivá většina zařízení, asi 80%, ten dual stack nepoužívá, používá jenom IPv6 je na to volba DHCP, kterou všechny nová zařízení, všechny mobily dneska podporují. Takže prostě můžete jednoduše, takže každé nové zařízení už nám vlastně nečerpá ty drahocené IPv4 adresy z toho půlu, ale běží jenom v režimu IPv6 a jenom ta stará zařízení, nějaké Windowsové desktopy nebo Linuxové desktopy, tak prostě ty tam těch pár adres IPv4 spotřebují. Takže to funguje celkem hezky. Kromě toho historicky jsme tam měli 10 let asi síť, která se jmenovala IPv6 Only a měla, jako, aby si lidi vyzkoušeli, jaké je to je IPv6 Only. A v dnešní době, když už ta IPv6 Only je vlastně ta hlavní síť, tak jsme to trošku předělali a teď je to jako opravdu Only síť, že to opravdu jako jsme odstranili veškerou podporu pro ten legacy protokol, takže tam je opravdu jenom IPv6, není tam žádné NAT64, není tam žádné DNS64, takže prostě když tam připojíte, tak se připojíte jenom k těm prostředkům na internetu, které jsou k dispozici po IPv6, opravdu. No a pak teda máme Legacy Network, což je taková ta nudná síť pro ty lidi, co mají nějaké problémy na té hlavní síti, aby tam nebyli bez internetu úplně. No a pak tady vpravo jsou všechny sítě, které používáme vlastně pro to, aby tam meeting chodil. Takže máme tady jako privátní sítě, kde jsou všechny managementová rozhraní, máme servisní síť, která je oddělená, ve které jsou všechny ty audiovizuální krabičky, protože spousta těch jako video switchů má nějaký Ethernet, ale když do toho pustíte nefiltrovaný internet, tak oni časem chcípnou, protože prostě nejsou připraveny na to, že do nich chodí jako, uh, in, nějaký ten šum z internetu. Jo? Pak další managementová síť pro Wi-Fi a ještě tam máme mít, echo, což je náš jako pro poskytovatel video streamingu, má samostatnou síťku, protože to tak chtějí. A, takže těch sítí je docela dost. Uh, to jádro sítě logicky vypadá nějak takhle, to znamená, v je tady jako router, který dostává z internetu plnou tabulku. BGP, abychom mohli dělat třeba filtrování RPKI. Uh, pak je tady nějaká páteřní síť uprostřed, v ní je vlastně nad 64 box a firewall. Firewall je zároveň default gateway pro všechny ostatní sítě, to znamená, že všechny ty sítě jsou do toho připojené, do toho firewallu. A ještě tady ten DNS cluster, kde jsou čtyři cache, čtyři cache servery, čtyři uh, resolvery a dva load balancery. Uh, teď už budu mluvit o těch jednotlivých komponentech a vždycky tam mám u každého nějaký jeden problém, který jsme řešili. Takže ty routery, nakonec už máme dva, oba dva běží na nich BIR, teda získávají plné BGP, mají mezi sebou interní BGP, dělají tu validaci route origin, to je hlavní důvod, proč dostáváme plný feed a nejenom default gateway, což by taky fungovalo samozřejmě a nabízejí do zbytku sítě výchozí bránu, takže vlastně ten zbytek sítě nemusí řešit tuhle velikánské tabulky. No a zjistili jsme, že tam máme nějaký podezřelý load na procesoru a zjistili jsme, že prostě network manager těžce nese, pokud máte ve směrovací tabulce plnou, plný feed. Prostě on z nějakého důvodu jeho jako pálí CPU v, v závislosti na tom, kolik road máte ve směrovací tabulce, že když máte hodně, tak pálí toho CPU hodně, my ho vlastně k ničemu nepotřebujeme, on je jenom součástí toho Oracle Linuxu by default, takže my ho prostě vypneme po tom, co to nabootuje, protože tam je staticky nastavená adresa a funguje to. Není to asi úplně nejlepší řešení, ale pro náš účel asi dobrý. Na 64 to je zajímavý. Je to teda Joule, používáme ten standardní prefix 64FF9B a mapujeme to na 256 IPv4 adres. Uh, a ty adresy se propagují se pomocí OSPF. Uh, takže, uh, takže, takže vlastně, takže vlastně uh, není, žádný, není žádný problém. Problém se nastal, že některé video on demand platformy typu e-vysílání nebo NOSNL z nějakého důvodu nehrály. A když jsem se díval do té konzole toho prohlížeče, tak jsem myslel, že tam prostě přichází z toho aplikačního serveru nebo z toho CDN serveru ERO 403. Tak jsem řekl, no tak to není síťový problém, co já s tím mám dělat. Prostě evidentně aplik všechno funguje až po aplikační vrstvu, když tam přišlo 403 HTTP, tak co s tím dělat? No, ale tak s tím se jako jen tak nikdo nespokojí. Tak jsem musel zjistit, jak fungují ty video on demand platformy a velice zjednodušeně nějak takhle. To znamená, ten prohlížeč se nejdřív vštáhne pro nějaký token od nějakého serveru, a dostane ten token a pak se s tím tokenem chodí pro to video na nějaký úplně jiný server. No a teď je ten problém, že některé platformy jako i e vysílání ten, mají ten token jako funkci IP adresy toho klienta. A teď už na jí v tuhle chvíli asi tušíte, co může být ten problém. Ten problém s tím na 64 je v tom, pokud těch veřejných adres je víc než jedna, že on negarantuje, že spojení ke dvou různým serverům bude ze stejné IPv4 adresy. Takže on si sáhne protokol z jedné adresy, ale pro ty data si sahá z jiné adresy a pro ty adresy ten druhý server říká 403. Uh, takže jsem po několika bezesných nocích prošel to, zjistil, že to je tenhle ten problém a zjistil jsem, že v Joule se tahle ta věc dá nastavit. Je na to volba, uh, takže při tom nastavení se to nějakým způsobem dá opravit. Uh, není to úplně efektivní, ale pro náš účel to není potřebný. Zajímavé je, že když jsem to nahlásil na té konferenci těch uživatelů Jula, tak ten jeho hlavní vývář během víkendu napsal novou větev, která se jmenuje Ondřej Celetka z Hashing Algorithm. Ale bohužel nikdo nezměřil, jestli je to opravdu lepší, takže to nezamerčovali do toho zdrojového kodu. Ale ta větev tam pořád je, takže kdybyste měli nějaký výkonový problém s Julem, tak tady můžete uh, Můžete se na to podívat a případně třeba jako reportovat výsledky. Já musím pokročit dál, protože už nás tlačí čas. Ehm, Firewall. Ehm, zase nic zajímavého, normální Linux, je tam BIRT pro OSPF, ehm, je tam RADVD, který dělá root advertisement. Bohužel ten musíme používat z gitovského mástru, protože potřebujeme volbu Prev64, která ještě není v žádném release. Je teďka pre-release, ve kterém to je, ale ještě pořád se to nedostalo do normálního release. Uh, první problém, který se vyřešil snadno, když jsme měli hodně logů ve firewallu, tak pokud se logovalo i na konzoli toho systému, tak ta konzole není moc efektivní a ono se zbrzdilo celý ten firewall, to, že to vypisovalo ty hlášky na ten, na ten terminál toho virtuálního serveru, takže to se dá vypnout a najednou problém zmizí. Velice zajímavý problém je, že to krásně fungovalo s Linuxem, ale připojil jsem tam svůj MacBook a ono to fungovalo 6 sekund přesně a pak to fungovat přestalo. A když jsem zjistil, po 6 sekundách zmizela výchozí brána z IPv6, tak na to jsem se musel podívat, musel jsem si konečně přečíst RFC o tom, jak funguje Neighbor Discovery a zjistil jsem, že ve zprávě Neighbor Advertisement je takový flag, který se jmenuje R, který říká router. A když se na to podíváte, na to vysvětlení, tak vám to řekne, že vlastně ten router. Uh, slouží k tomu, aby mohl ten host rychle zjistit, že router změnil svoji roli a stal se z něj host. Čili v momentě, kdy se ptáte routeru pomocí Neighbor Advertisement, což přesně nastane za těch 6 sekund, a ten router vám zpátky odpoví e, zprávou, kde to R není nastavené, tak ten Mac si správně řekne, aha, tohle už není router, to už je host. Musíme ho okamžitě odstranit z výchozí brány a prostě už to není router. No, zajímavé je, že Linux to kompletně ignoruje a je mu to jedno, jo, Uh, takže teď bylo, no ale co mi teda v tom Linuxu vypíná ten air flag a proč to nikdy nebyl problém? No, odpověď je ku podivu stejná jako před chvílí, je to Network Manager. Uh, Network Manager má takovou nespříjemnou věc, že když nahazuje interface, tak vždycky prostě nastaví ten uh, přepínač forwarding v systému na nulu. A ukazuje se, že přestože forwarding na Linuxu je globální přepínač, to znamená, máte, jen, ten význam má vlastně jen ten all.forwarding, tady ten to zapíná nebo vypíná není to možné zapínat per interface, tak ty vypínače per interface tam stejně jsou, ale jediný jejich význam je to, co bude ten air flag v tom neighbor advertisement. Takže, takže pokud se dostanete do tohoto stavu, bude to přesně v tom stavu, že vám to bude fungovat 6 sekund na MacOSu a je to potřeba prostě opravit. Dobré na tom je, a to musím pochválit, že vývojáři Network Manager to skutečně jako vzali a během nějakého týdne potom jsem to nahlásil, to opravili dneska ve verzi 1.44, už je to opravené. Uh, ARP. To je taky zajímavé. To nezjistíte, dokud nemáte síť s veřejnými adresami, že pokud máte síť s veřejnými adresami, tak vám tam chodí šum z internetu. A když ta síť je úplně prázdná a nikdo tam není, tak vám tam stejně pořád chodí šum z internetu. A co má ta výchozí brána udělat? No posílá ARP dotazy, jestli tam ta adresa někde je a posílá je pořád. No a zajímavé je, že Linux, implementace ARPu v Linuxu, nemá negativní cache, takže ona neustále zkouší do kolečka tu samou adresu pořád. Ale zároveň je zajímavé, že v balíčku i 2 existuje utilita, která se jmenuje RPD, a ta negativní cache má. Takže spustíte je toho jednoduchého démonka a najednou vám klesne provoz těch broadcastů v síti 30krát, jo, z 250 paketů za vteřinu vám to klesne na 8 paketů za vteřinu, protože si to každý u každého hosta pamatuje 30 sekund, že tam opravdu není a není potřeba se ho znova ptát. Jo? a krásná věc, kterou stačí prostě spustit. Uh, Myslím, že jsem vyčerpal čas, takže prostě musím, musím skočit, když tak si přečtíte slajdy. Do HCP servery, no nedáváme adresy s nulama a 255-kama, čistě proto, že si to můžeme dovolit a je to jako bezpečnější, nebo když si s tím byly problémy. DNS resolvery, uh, vypíchnu bych direct routing mode, load balancer, jestli jste někdy řešili load balancer, tohle je fakt pěkná věc, podívejte se na to. Uh, tenhle problém mě trápí a strávil jsem s ním celé Vánoce a nemám na to žádné řešení. Nasadili jsme DDR, jestli si pamatujete, předchozí CS byla tady o tom Lightning Talk, já jsem to na základě toho nasadil a zjistili jsme, že to funguje dobře, akorát, že GitHub a DuckDuckGo nám občas v Safari píšou, že je stránka zablokována. Nevíme proč, je to strašně divný a velice těžko se to troubleshootuje, protože to vyžaduje certifikát na IP adresu, na veřejných adresách, DNS server prostě komplikované. Wi-Fi používáme UniFi, používám to jako L2 zařízení. Když se to správně nastaví, tak to funguje docela dobře. A jak jsem říkal, jo, máme samostatné SSID pro 2,4 a 5 GHz. 2,4, jak vidíte, skoro nikdo nepoužívá. A stejně tak, jako skoro nikdo nepoužívá už ten dual, tak drtivá většina zařízení jede IPv6 only. Uh, pro budoucnost chtěli bychom VRRP, chtěli bychom dva firewally, chtěli bychom redundantní na 4. Uh, nějak bychom chtěli vyřešit ten network manager, abychom nemuseli vypínat. A tak, no a když by nám členové teoreticky dali peníze, což se zatím nestalo, tak bychom třeba upgradeovali na Wi-Fi 6E nebo Wi-Fi 7, ale tato teďka peníze nemáme. To je všechno. Díky za pozornost. Děkujem. Já, dám, mám rychlý krátký dotaz. Když jste nasadili IPv6 mostly, čili znamená, že si ta zařízení nemusí čerpat z DHCPV čtyři adresy. E, máš představu, o kolik klesla ta spotřeba těch čtyřkových adres? No jasně, no. tak je tady je vidět, že 83% zařízení to nemá. To znamená praxi spotřeba čtyřkových adres. Když máme v síti 650 klientů podle Wi-Fi, tak, tak, v DHCP v 4,5 je vyčerpáno asi 120 adres. Čili ze 600, 120. Což je trochu méně než tohle, protože tohle je jako takže se to. Prostě funguje velmi pěkně, jinými slovy. No a ještě je potřeba říct, že v tom DHCP půlu ty lísy samozřejmě nějakou dobu trvají, takže tam je jako, když se ty zařízení střídají, že nedá se to úplně přesně jako změřit, ale jako hrubý odhad. Prostě, co máme v plánu v každém případě teďka jako zmenšit ty sítě na lomeno 24, abychom zase ušetřili ty broadcasty a ten šum z internetu. Děkujeme.